největší válečný zločinec, nespáchal sebevraždu. A český lékař se nyní má stát... Ten člověk potřebuje vaši pomoc. Já nemohu. Spoluvykonavatelem... Norimberský proces končí. Musíme ho dostat před soudní tribunál. Rafinovaného trestu. Náš proces bude trochu jiný a hned tak neskončí. Já spravedlnost. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.